někde musí být. A tohle je Štěpán. Je to tuctovej normální pouliční ratlík. Majitelo vodko, takže úplně osamocený. Jako kůl v plotě je. Ale podívejte se, jak je hodný, jak je hezký. Jakou má krásnou srstku. No hodí se ke všemu. Na zahrádku, do bytečku. A hlavně ke starým lidem byl dobrý. Když už nejsme žádný děti. Malého Štěpána si vzal z útulku předseda KSČM Miroslav Grebeníček. Bylo to však laciné gesto. Že komunisté nemají rádi lidi, to je stará známá věc, ale jak se dokážou chovat ke zvířatům, to by člověk plakal. Grebeníček dvojtečka. Štěpán je tuctový pouliční ratlík. Srská dvojtečka. No ty vole, ty si snad děláš prdel. Takže Grebeníček dvojtečka. Prosím vás, se Štěpánem nepočítá. Štěpáne, vysed se na ně. Pojď. Pojď ty kluku můj. No. Já tě nedám, Štěpáne.